Rok jak kolo točí se, dny si skládá v měsíce. Jen odzvoní Vánoce, zase znovu koulí se. Po svaté Tereze mráz po střechách poleze. Je říjen, den se pomalu krátí a zimice se plíží po střechách. Tamhle rostou jeřabiny. Já natrhám šípky. A Polinko, poběž, ještě nazbíráme žaludy. Hele, holky. Jo. Co tady děláte? Sbíráme žaludy na korále. My vám pomůžeme. Martine, já tě viděla. Jo, já mířil do košíku. U Vojtů se ženské scházejí drát peří na peřiny pro Mařenku Tomšovou do výbavy. Pozdrav pámbu. To bude jiná zábava. Jdu vás zvizitírovat. Václave, zavři, nebo nám uletí celá peřina. To je štráchů pro pár peříček. Mňau, mňau. To bude ale pořádná peřina. A který pak v ní bude spávat, Mařenko? Mařenko, zaspívej nám něco. Kde jsi holubičko lítala? Kde jsi holubičko lítala? Že v sobě líčko, krásné peříčko zrousala. Lítala jsem já přes hory. Lítala jsem já přes hory. Svému milému, roztomilému navzdory. Hádejte, co je to? Sletěl pták bez pirák na náš strom bez listák. Přišlo na něj bez zubátko, sežralo to bez peřátko. To ví každej. Mráz a slunce. Dědečku, vyprávějte nám pohádku. Dobře, budu vám vyprávět o Frantovi Nebojsovi. To žil jednou chasník Franta a ten se vůbec nikoho nebál. Jednou za ním přišli, že ve starým mlejně straší. A jestli by se na to nepodíval. Takže jo. Franta přišel ke mlejnu, bylo takhle před půlnocí. Usadil se u stolu a čekal, co bude. Hodiny odbyly půlnoc a v tom... Buh! Stropem prolítli dva čerti a vrhli se na něj. Kde Franta se nelek? Ne, nadarmo mu říkali Nebojsa. Popad ty čerty za flígr a nese je ven. Tam je hodil do strouhy, jen to žduňklo. Čerti se chytili mlýnskýho kola a vyjeli z vody a prosili, ať je Franta zachrání. Franta se jim chechtal, ale pak se nad nimi slitoval. Sundal je z kola, ale museli slíbit, že už nikdy ve mlejně strašit nebudou. Oje, ty mu to slíbili a rádi. Vzali nohy na ramena a byli fuč. A Frantovi zůstal mlejn. Mlel obilí sedlákům ze široka daleka. A taky se oženil a měl se dobře. To proto, že se nebál ani čertů. To my bychom se vůbec nebáli. Nebáli. A klidně bychom šli v noci třeba... Třeba na hřbitov. O dušičkách? Třeba o dušičkách. Ale o dušičkové noci vystupují duchové mrtvých z hrobů. Václave, nestraš je. Žádní duchové nejsou. No, ty jsi pěkná tykvička. Ty se mi přesně hodíš. My se nebojíme, jako Franta Nebojsa. Duch, tam je duch. Pojďte ke mně, duchové, vyvěřte zděr si slové. Aaaa!
Počkejte! Safraporte, kdo to sem dal? Ten duch mluví jako děda Koudelka. Dědo, my jsme se vůbec nebáli. Hned jsme poznali, že nejste opravdovej duch. No jo, naštěstí jsem ještě živej. To je ale strašidlácký strašidlo. Svátek dušiček. Když na dušičky jasné počasí panuje, příchod zimy oznamuje. Jo, a stromy už zežloutly. Co jsi to Václave v noci prováděl? Libuško, hádej, co je to. Sletěl pták bez listá? Ale díti, to byl pták bez perák. A díti, já vím. Tak ten pták sletěl a... Dobrý den. Dobrý den. Dědo, potřebovali bychom nějakou tykvi. Tykev, takhle velikou. Na co tykev a takhle velikou? To je tajemství. Musíte ty tykve pořádně vydlabat, aby se neskazily. To budou holky koukat. Pořádně je postrašíme. To jsou malý strašidla. Ale taky krásný. Kluci složili zkoušku odvahy. Teď už ví, že strašidla jsou jen pověra. Kdo jí uvěří, ten ducha uvidí.